Rajt své gele, trail, modrej dolů, jenom jsme tam blbě odbočili nahoře. Pokračujeme dál. Můžem? Tady je Rajčvegele Trail 2. Prostě nechce to skončit, ty trail. Teď jako nám nevadí, no. Jenom varianta. Tady jsme dali odbočku na ten Rajčvegele. Červená varianta. No, vyplatilo se. No, ten se netrefil. Hobno! Rychlost.